Na Chebském hradě pokračují opravy. V první etapě, která byla zahájena v červnu 2018 a dokončena loni v říjnu, došlo k opravě koruny zdiva a kamenných prvků na cihelné přizdívce lícového zdiva v úseku od vstupní brány po hradní palác. Zároveň bylo obnoveno hradní opevnění na západní straně. V současné době probíhá druhá fáze projektu, který jsem zmínil. Ten by měl běžet až do roku 2022 a v té druhé fázi, jak je možná vidět za mnou, se nově zastřešuje Nově se zastřešují jeho západní kasemata. Dochází k výměně provizorní střechy za střechu, která vlastně přiblíží ta jeho západní kasemata podobě, kterou měli na přelomu 17. a 18. století. V dalších fázích, které budou následovat, jak jsem říkal, v roce 2021 a 2022, tak dojde ještě k zastřešení naopak jeho východních kasemat a jeho východního bastionu, k opravě tohoto bastionu a jakožto poslední část toho velkého projektu, tak ta bude spočívat v tom, že ten jeho východní bastion bude vevnitř opraven, bude nově upraven interiér pro novou expozici a takovým, dá se říci, takovou perličkou na úplný závěr bude právě otevření nové expozice v tomto bastionu. To vše by mělo tedy proběhnout za dva roky. Předpokládané uznatelné náklady činí více než 26 milionů korun. Z integrovaného regionálního operačního programu byla schválena dotace výši zhruba 24 milionů korun. Chebský hrad je v současné době, podobně jako ostatní památky, uzavřený, ale chystá se zde několik novinek a vylepšení především s ohledem na návštěvníky. Bohužel kvůli současné epidemie máme uzavřeno, ale ono nám to zase umožňuje opravovat, co bychom normálně za běžného návštěvnického provozu nemohli. Připravujeme nové expozice, můžeme uklízet míste, kde bychom třeba nemohli. Ono to má svým způsobem i určitou výhodu, že návštěvníci v vozovkách nepřekáží při těchto činnostech, které se jinak za provozu obtížně dělají. Ale samozřejmě všichni se těšíme na to, až opět budeme brány moc normálně otevřít. Ale je paradoxní, že díky tomu možná trochu nešťastnému, Uvolnění jsme de facto dohnali návštěvnost, která byla taková standardní v předchozích letech. Ne úplně, ale Těm číslům jsme se dost přiblížili. Nápor v letních měsících byl opravdu abnormální. Jako na každou sezónu připravujeme řadu drobností, je to přesně v tom duchu, o kterém mluvíte. Chystají se drobnější, menší expozice, potom různé informační materiály a prezentační, a prostě v tom letom duchu chystáme pro návštěvníky řadu, jak říkám, drobných novinek, které ten komfort určitě zlepší. A Je třeba pořád vymýšlet něco nového, nesmíme zakrnět. Letošní sezóna je již z pohledu možných akcí definitivně ukončena, ale zároveň panuje nejistota, jak bude vypadat ta příští. Tak máme v hlavě samozřejmě určitou představu, tak doufáme, že na jaře příštího roku už budeme v trošku jiné situaci a jednou z prvních akcí by měl být takový ten oblíbený běh o pohár Friedricha Barbarosy, který se pravidelně konal v září. A domluvili jsme se s organizátory, že bychom právě tímto během zahájili příští sezónu, že by to bylo takové hezké sportovní akce by mohla vlastně ukázat, že jsme překonali tu ošklivou epidemii, tak doufejme, že ten duben květen už bude opravdu trochu jiná situace a bude to možné. Pokud to opatření dovolí a hrad se pro návštěvníky otevře, tak až do konce března pouze o víkendu od 10 do 15 hodin. V hlavní sezóně je pak hrad zpřístupněn od úterý do neděle mezi 10. až 17. hodinou, v letních měsících pak až do 18. hodin. Aktuální informace najdete na webových stránkách www.hradpomlčkacheb.cz.